Nazdar, kámo. Vyspanej jak svině. Co to děláš, ty vole? Kámo, ty vole. Jedu vylézt to na jednu horu jenom. A mám toho teda víc, než jsem myslel. No, tak to je super, vole. To já nevím, kam to budem, ještě jsem koupil tu rakev, tyjo. Padají mi kalhot, ale vyspal jsem se. Fakt jsem šel spát třeba v 7:30 a teďka jsem na budík vstával, tyjo. Yes. Ale máme, ne, to jenom vypadá, ale to se já mám jenom tenhle bagl, já jsem v pohodě, víš. To se poskládá, máme ještě tu rakev, no. Yes. A Matáše kde? I have no idea, kámo. Jo, tak já mu jdu zavolat. Zavolím. Tak zatím loučíme se a vidíme se za 5 vteřin zase, vole, jak budeme u Ondry. My o čertu, ty vole, my o čertu, ty vole. My o čertu, ty vole, a kdo je tady, vole? Nazdar, kluku. Říkáš, máš toho hodně? No kámo, myslím si, že jo. No, do píči, ty vole. Jo. No, to fitnám, to fitnám. Asi tak, no. To je pohoda, to fitnám. Dobrý, ty vole. Cože jsi říkal, kámo? Říkal jsem, ty vole, Sašo, proč kurva jdeš s džusem na střeše, ty vole. Jaký to má význam, ty vole. Jo, to je tak akorát do rakve, vole, všechno, no. Jaha. Já na oko, kámo, na kameru to ještě umej, ty vole. To bylo úplně cinematic záběry. No Ondřej, co mám říct, ty vole, mě to mluví někde, jak takhle spím, ty vole. No nic, spal jsem v autě, jsem zlámaný jak ale jdem to tady zalomit teda na pole, no, na hodinku. Takový šláfen lehčí a pak zdoláme ten triglav, no. Takže jsme se probudili pro hodinovém šlofíčku na rakouské louce. Máme krásných 6:36 ráno. Máme 11 stupňů venku, což je příjemný. Doufám, že se trošku oteplí, ale ne moc. Aby nám nebylo horko. Ale tailgatuje mě tam nějaký čur... Musím přidat, vole, takže sorry. Ale do triglavu máme 1,5 hodiny. Což je taky pohodička. Natož je vzadu, vole, já si chci řídit, vole. Natoč to nebílka za volantem, vole, já chci spát. No nic, je trošku zamlženo, ale to se vyřeší po cestě. To je hora jako kretén, vole. Ty vole, ta skála je tvrdá jako skála. Martin má mega dobrý kamota, ale sral by mě to, že to končí tady, vole. A já si to, kámo, podepnu. Ale jakoby... A lidi je teplo jak svině, vole. Je příjemně, no. Ty děla, mě zima. Ukaž tu rakev, to je dobře smutný. Zhodnotíme rakev, takže koupil jsem z Bazoše rakev. Jo. Ale je trošku odřená, ale to nevadí, svoji funkci plní jako perfektně. A pro Carver, vole, 6,5 XL, 430 litrů, ty vole. Ale parametry, takže délka 190, tak to má nějakých 86, myslím na výšku 40. Perfektní pro rodinné zájezdy. Počkej, o čemže je ten vlog? Ten vlog je o tom, že máme sponzora, vole, a musíme prodávat rakve, vole. Prostě, jestli neprodáme 5 rakví, vole, tak jsme v ten výlet se nám nezaplatí, kámo. Okay. Ty vole, tak týpek mi namázne, vole, půlku za to, začne si mazat ruce, ty vole, vidíte to, ty vole? To je dobrý, jo. Ty píčo, kam jsi mě zestříkal, vole? Zestříkej mi kozičky. To bude kvalitní content, jako tohleto. Já natočím aspoň horu, ať je tam něco jakoby autentický, nebo jakože... Ať máš něco aspoň do náhledu, ty vole. Na to, že jak jsem oblečený já na dnešní hike, kámo.
Počkej, to musím jít dál teda. No. Mám to všechny oblečené na fialku. Jo, já se tam vidět oba. Je zima, kámo, já se za chvilku jako vysleču, až bude vedro, ale zatím ještě úplně ne, no. Takže se kam jdem, ukaž to. Ty krásu, No já nevím absolutně, kámo. to jsem měl říkat, to mělo být jako, že jo, jdem tamhle. Crazy. Ty debil. Jsem chtěl dělat super triček. A teď se složil hlavu. Říkejte něco. No, jasně no. Jdem nahoru a... Začíná být vedro. Začíná být dobře. Mně dobře, ty vole, jak jsi mě. Jako příjemně, ale... A... Šli jsme podle mě hodinový úsek třeba za půl hodiny. Fora. Tak jdem. Let's go. Co Matyáš, už se slíkáš, jo? Ty vole, vše vedra, no. Jsi říkal, že je zima jak blázen, ty jo? Taky, že byla ráno. Naštěstí jsem se namazal, takže teď už se ho opalovat, no. Klasicky. Cesta byla taková rozmanitá. Chvilku jsme šli po otevřeném terénu, pak lesem, pak podél hřebene, vole, pak zase lesem, do kopce. Víš, jako rovinka kopec. No. Je to úplně hezky naflísalo, Terén je takovýhle vole skvělitej, ale nic na co bychom nebyli zvyklí. Tak let's go. Let's go. Nasazujeme úvazky, helmy a vydáváme se všichni fratou částí vlastně k vrcholu. Nyní se nacházíme ve výšce 1760 metrů. Frata nás zavede do převýšení nějakých 2400 a k vrcholu je to ještě 400 výškových. A tak, uvidíme, měla by to být obtížnost C+, nebo něco takového, já už nevím. Uvidíme, jaký to bude a tak. Nevím, co bych to měl říct ještě víc. No to, že jdeme prostě, let's go. Takže já mám dneska La Sportiva, protože rád piju hodně piva. Martin má dneska grafiky, výhrát cucá pindík. Exaktně. A to už v jednom videu je. Fakt? Já to točil. Aha. A nevadí, tak to je lepší. Takovýhle výstup. Tak to je takový víc jako, že víš. Jaký moudro řekne Matyáš? Tohle, teď jsem myslel, že jsem ztratil mobil. No nic, fajn. Dneska. Moudro nevím, no. Je takový vedro, že jsem se začal opalovat, vole. Takže budu mít neskutečný bronze dneška. A to není moudro. No já vím. A ty moudra ještě brzo, kámo, nevím, no. Ještě to není ono, jako. To jde. Jo, hlazíš už ten koncept. Je spáro. To je lepší na fotkách. Co? Marek Skula. Ale 400 výškových už ne ferata, tak to jako vyběhnem, ne? No, To je tamhle, ne, ten vrchol. Řekl bych, že někde zatím. Tohle? No. Nebo tam. Řekl A bych, víš, že co to může zatím být? To může být jako 400 výškových, ale bude to prostě rovně po hřebení, když se akorát jsou špice. Když jsi šel prostě 400 výškových 3 hodiny, ale protože to bylo nahoru dolů. No ne, ale ke konci je A plus ferata.
Tak to bude něco easy, podle mě, nebo jako. No, easy, známe, easy, ale... No, zatím dobrý. A tam je to teda? No to je ona. To paní Tak to je tady za chvíli. já jsem spokojený. Takže jsme před finální feratou k vrcholu. Nevím, kolik to je vejškový, to se mě neptejte, vole. Bude třeba 200, no, tam. Ale máme jakože čas, máme čas 2 hodiny 16 minut a 07 vteřin. Zaostří. Nevadí. Což je příjemný docela. Což je příjemný. Kolikže? 2 hodiny 16 minut cca. A což je příjemný, říkali jsme si, že bychom chtěli být u vrcholu ve 4 odpoledne. Já doufám, že to stěháme v 3, kámo. Možná to spíš si myslím, že to stěne ve 3, ale... No ale dobrá. Vypadá to, že vrchol je co nevidět. To doufám. Co, kluci, jak se? Super. Trošku jako dochází dech, ale pomalu. Já to nepítí. Kolik si myslíte, že to je na vrchol? Jako vzdálenost nebo výškových? Vzdálenost. Já jestli, že není ten kříž. Tady za barákem. 150 metrů podle mě Myslím, třeba. že není ten kříž. Tak let's go, tak to je pravda. Ale dorazili jsme k vrcholu. Máme 3 hodiny a 3 minuty. Ale byli jsme tady přesně v 3:00, to vám přísahám. Co se týče jako cesty takové, no, obtížnost jakoby cesty nic jako v pohodě, dá se to, není to nic hroznýho. Nic, na co bychom nebyli zvyklí s naším týmem kolegů. Co se týče délky, tak jako 1800 převýšení, no, ale jakoby nohy mě chytaly, jakoby nohy mě začaly pořádně bolet až třeba 100 metrů pod vrcholem. Takže taky pohodička, jako ve srovnání s Zugspitze to byla jako Hodně na pohodičku. jako hodně na pohodičku, no, hodně jakože easy hike, jak jsi měl. Jo. Já to jako oproti z mýho pohledu oproti Zugspitze, Procházka je to jo, no. Z tvýho pohledu si neumřel, takže pohoda. Ale nám už, kámo. Takže nejsem moc dobrý ten komentátor, já se rozmluvím, počkej. Týpek vystřihne, doufám. Takže úspěšně jsme došli už do hospody. Bohužel jsme po cestě ztratili 2 kolegy, ale nevadí, tak zatím dáme pivko a vyčkáváme, tak uvidíme. Jsme ještě na cestě, no, přišli jsme před 8 minutama, stále nic. Je právě kolik, já nevím, hodiny? 53. Myslím si, že 19:53. 05, kámo, si myslím, že já si myslím, že tak ve 20:20. Tak pozdě, jo. ale to by bylo přesně podle toho, já si myslím, co že říkal ten ukazatel. Jo. Takže uvidíme. No nic, dáme vám vědět, uzavíráme sázky na to. Natočíme to. Tak na ten dnešní, ty vole, vyšlapno. No nazdar vyhovada. Finally. Kopali jste taky pivko? Tak konečně tady, no to vůbec, to si nezasloužíš. To je jenom pro vítěze. Dal to jsem to na minutu, kámo. To stihli úplně přesně, jak jsi to odhad, no. Já jsem jim teda dával horší čas, ale dobrý. Jsi nás podcenil? Let's go, kluci, ty vole. 20:05, že teda. Cože? No, to jste přišli, kámo. Ty vole, let's go, jsme zpátky. Jakože co víš? Jsem úplně nevolí, měl uvolí nohy. Ale mají tady docela dobrý pivko, sice je lahvový. Ukáž? Ale jde to. Ochutnej. Teď máte stejný? No, jakoby, asi jo, teoreticky jo. máme etiketu každý. Ale Summer Ale. no a tohle já je taky mám Summer Ale. ale já mám jezerníka.
Ale má Tak to já se asi stejný taky hodnotu. skočím pro pivko, jsem Takže let's go, Takže jdeme. zdravíme vás, máme krásných 8 hodin 24 minut. Jdeme k autu. Jdeme k autu konečně. Už je to jako za humny, za humny ne, vole, za rohem. Takže, jak bych to zhodnotil? Ale vyšla fakt 10 z 10, jako dám tomu fakt 10 z 10, fakt perfektní. Myslím si, že to bylo jako v poje zajištění, nevím. Nepřišlo mi to nějak nebezpečný, nic, easy hike. Ani jako jsem nebyl jako vyčerpaný při cestě nahoru, ale ta cesta dolů, ta byla osudová. Ta byla osudová, protože logicky, když prostě vyšlapeš 1800 převýšení, tak to musíš sejít dolů, no. A prostě ta cesta nebyla příjemná, nebylo to úplně, že by ses jako cvaknul na ziplineu a sjel to až k autu. Musel to pěkně odmakat. Takže místo kolen mám prostě jako kloubový milkshake. Já už asi neudržím zahodit ten stativ. Ale bylo to jako fakt vydřený. Trvalo nám to třeba 4 hodiny to sejít, 4,5. Fakt jsme to šli, Ani ne, ty vole. 4 no. 4 hodiny, Ne, no. ani ne. No pro vás míň, Jo, no pro nás 4. pro vás 4, pro nás 4, Ne, 20. necelý 4. Dovolím si říct, že jsme to šli jako fakt jako bez zastavení. Protože je to Jakoby pravda, jo. vole. Protože je to pravda, takže jakoby jo. Souhlas. Trvalo to 4 hodiny, nechal jsem tam kolena, nechal jsem tam všechno, ale nevím, jako furt to na cukšpice to ani nesahá. Furt to jako byla procházka růžovou zahradou, no. Sice na cukšpice jsme jeli lanovkou, ale to už nic nikoho nezajímá. Ještě jednou zakopneš, tak ti nahruteš do Co mám dělat, ty kret? Tak. Nevidím na cestu. No, jinak ta cesta dolů tak byla úplně na hovno, že jo, to je jasný. Byly to prostě sypající se šutry, furt to klouzalo. Když to nebyly sypající šutry, tak ty šutry, co tam byly, taky klouzaly. Nezajištění, nic, prostě na hovno, no, úplně hrozný. Ale overall dobrý hike. Ale overall jako fakt cením jako dobrý hike, no. Takže tak. A tím bych to asi ukončil. Já ještě otázku na Matyáše. No, Matyáši, furt si myslíš, že sestup je lepší než výstup? upřímně jsem čekal tuhle otázku a upřímně mám to tak 50/50, no, jakože mě ten cestu baví, ty vole, jenom mě sere, že je to úplně nekonečný, kámo, a upadají mi u toho kolena, jak řekl tady kolega, místo kolenou mám kloubovej Ale to asi milkshake. stačí. Sašo, vyjádři se k tomu. Jakoby viděl jsem hodně kreté. Hele, jakože... Jako ve svém životě jsem viděl jako hodně ale jako... Matyáš bude asi ten jako number one, no, z nich. Tímhle bych to asi jako ukončil. Ještě dám prostor Martinovi, aby se vyjádřil. Kámo, já když jsem taky slyšel jako Matyášovo vyjádření ohledně zestupu, tak jsem jako hodně questionoval jeho jako nějakou psychiku, jestli je to v pořádku, kámo. Protože ten cestup byl fakt tragický, ale pohoda. Tak je to jeho názor. Je to jeho názor, že ten samozřejmě. výstup je vždycky vyřídí úplně Tak. fyzicky, psychicky. Ale jako A výstup, ten cestup výstup je skvělej. prostě Za mě takový- asi jedna z nejlepších ferat, jak jsem říkal na vrcholu. Pak jsem si užil to lezení. Takže hodně nice. Já, tak tady ten dnešní výstup mě teda fakt jako psychicky nevysílal absolutně vůbec, vole. Psychicky Ten vůbec, sestup no. možná spíš. No, kámo sestup, ale na tom cukšpice jsem fakt jako byl v píči, že fakt ty kolena nefungovaly, fakt ty nohy byly v píči. Fakt jsem tam